Ahoj všichni, já vás tam od dnešního videa a v dnešním videu tady mám další JoJo Siwa merch, protože to jsou už poslední balíčky z JoJo Siwa merch, který mi teďka v poslední době přijdou, slibuju, už jsou poslední, protože bohužel už nemám co kupovat. Já jsem tak nějak asi vykoupila všechny JoJo merch, který jsem kde našla a už nemám co kupovat. Každopádně, než to video začne, tak bych vám chtěla všem znova připomenout, že mám svůj vlastní merch, takže pokud se vám něco z mýho merče bude líbit, dole v popisku videa si najdete odkaz. Máme nové ponožky, máme nová trička, nové mikiny, popsokety, budou i nové mašle, toho se teda není Lea mašle, ale budou speciální edice dvě nové vánoční mašle. Pokud si přejete novou mašli, tak sledujte dole v popisku videa odkaz můj e-shop, kde teda se dozvíte víc už brzy. Už brzy by měly být nové mašle. No a tou dobou už o to asi všichni víte, ale stejně vám to připomenu, pokud jste se ještě zapomněli přát k Vánocům, jedu na svoje vlastní turné, které se bude konat v únoru a na začátku března. Jedu do Česka i na Slovensko, bude to teda ohromná show, můžete se těšit na zpěv, tanec, vzdušnou akrobaci, konfety, bubliny, meet and greet a nový merch a všechny tyhle ty věci, takže taky dole v popisku videa máte odkaz jak na česká data, tak na slovenská data a pokud si to přejete k Vánocům, tak si to nezapomeňte připsat na svůj seznam přání, no a my už jdeme na video. Takže v dnešním videu tady mám teda, jak jsem říkala, JoJo Siwa merch. Stala se taková věc, já už to vím dlouho, ale vám jsem to neříkala, protože jsem si nebyla jistá, ale teď včera se to konečně stalo. Takže v březnu jedu do Ameriky znovu a jedu na JoJo nové turné, protože bude mít nové turné s novými písničkami, budou nové kulisy, bude všechno nový, takže jedu na turné a zároveň se podívám i na Slime Fest, kde bude vystupovat a ještě ten den se zároveň podívám i na Kids Choice Awards, takže kdo máte rádi Kids Choice Awards a budete chtít sledovat živé vysílání, tak můžete, já tam někde budu. A to by byl teda začátek, ahoj miláčku, Josi Maria, ahoj. Tak máme tady nějakýho vetřelce. Hele, budeš tady muset sednout, protože panička má práci. No, já vím, že se chceš mazlit, ale musíš počkat. Takže první věc, kterou vám ukážu, tak je teda věc, kterou nemám objednanou online, ale koupila jsem si teďka, když jsem byla v Anglii. Mám tady jenom krabici, protože do kufru by se mi to nevyšlo celý, tak jsem musela vyndat věci z té krabice a tu krabici složit a ty věci pořád zůstaly v tom kufru. Ale jenom vám to takhle ukážu, je to teda JoJo Siwa Bowmaker a tadyhle vzadu takhle můžete vidět, je to vlastně takovej jako nástavec a k tomu jsou stužky a nějaký ty JoJo Siwa loga a vy si vytvoříte vlastní mašle, takže tenhle ten výrobník mašlí jsem si přivezla z Anglie. Já vás zdravím o den později, po sprše. Chtěla jsem vám ukázat, co jsem teda vyrobila. Mám tady takovýhle dvě menší mašle, jedna mašličková, jo, tato mašličková a jedna s hvězdičkama. A pak tady mám dvě větší mašle. Mašle je teda takováhle. Je to takováhle mašle s unicornama, dala jsem mi tam takhle i kamínky, je tam JoJo logo. No a pak tady mám teda takovouhle barevnou, který jsem teda jenom doprostřed přidala hvězdičku, aby nebyla taková obyčejná a takhle vypadá. A jinak teda tady mám, co jsem si objednala, takže mám tady tohle tu věc, kterou si otevřeme na konci videa. Je to takovejhle JoJo Siwa mini bows set a můžete tam vidět jednu mašličku, jenomže tady, tady, tady i tady je surprise mašlička, dohromady je tam 5 mašlí, takže my společně se podíváme, jakou mašličku můžeme dostat a vlastně 4. Takže 4 surprise mašličky otevřeme. Surprise, já už vážně až šišlám. Pak tady mám takovéhle JoJo Siwa oblečky, které si taky na konci otevřeme a zkusíme je na moji novou JoJo Siwa vlogerku. Pak co tady mám, tak jsou nový omalovánky. Je to teda takováhle knížka, je to úplně nová knížka, kterou teda vytvořili teďka v roce 2019 a jenom takhle na rychlovku vám ukážu, že v tom jsou různý omalovánky i nějaký úkoly, ale mně se strašně líbí ty omalovánky, takže já se těším, až to budu vybarvovat a zároveň se mi to hodí do letadla, až pojedu za JoJo, takže tohle si zřejmě budu brát i sebou.
Potom tady mám takovouhle krabici, což je sada tří puclí. A tady můžete vidět obrázky, které tam teda jsou. Jsou tam tři, nejvíc se mi líbí samozřejmě ten dole, protože je tam fotka Jojo, ale jinak všechny jsou krásný. Tady je Bobo a tady je teda animovaná Jojo. Všechny jsou krásný. A tady asi zřejmě je 24 dílků, 48 a 100. Kéž by těch 100 dílků bylo tadyhle na tom obrázku, protože jo a přesně tak, jak jsem říkala, tak to je. 24, 48 a 100, protože tu stovku budu skládat nejčastěji, tak je tam můj nejoblíbenější obrázek. A poslední věc, kterou vám dneska ukážu, je tahleta sada a to píšu, že je to Secret Diary Set, což znamená, že je to sada tajného deníčku, takže to si jdeme společně teďka hnedka otevřít. Ok, takže rozbaluju a máme to tady. Ta krabice je mimochodem strašně nádherná, já sbírám Jojo krabice, já sbírám vždycky krabice od všeho. Oh my gosh, já jsem se na tohoto hrozně těšila. Teda ze začátku mi tahle stavic říkala, že neposílá do České republiky, ale pak naštěstí po pár dnech asi jako zjistili, že to jinak nepůjde. Bono, proč žereš? Ne, to žrát nebudeš. Potom byla velká poptávka, tak to začali poslat i do Česka a mám to tady. Takže první věc, kterou tady máme, tak je asi ta nejhlavnější věc celého toho tady. Je to teda takovejhle deníček, tady vzadu je napsáno Jojo Siwa, je to deníček, který má ohlý stránky, ale chtěla jsem říct, že je to deníček na zámek. A tadyhle máme teda zámek, na kterým je samolepka Jojo Siwa cupcakeu. A má tady teda tři ohlý stránky, ale aspoň, že to není víc. Ten deníček je krásný, protože nahoře má logo Jojo Siwa a dole má logo přímo animovaný Jojo. Tak jo, to by byl deníček a věc, na kterou jsem se těšila, protože já miluju samolepky, tak jsou tady jsem roztrhla jednorožcivej půl. Jsou tady Jojo Siwa samolepky, měla jsem tady jednoho jediného jednorožce, kterýho jsem hezky roztrhla vejpůl. No dobře, takže aspoň vám je ukážu, jak jsou nádherný. Jsou to takovýhle krásný samolepky, je tam jak animovaná Jojo, tak i opravdová Jojo jako fotka. A máme tady poslední tři věci, takže máme tady propisku. Tahle ta propiska, jak můžete vidět, tak má novou fotku, je tam Jojo, tahle ta fotka je stará teprve pár měsíců, takže to se mi hrozně moc líbilo na téhle sadě, že teda vlastně i na tom deníčku je fotka celkem nová. A pak tady máme teda takhle s logem Jojo Siwa razítkovač a tady razítko, to je teda nějaký inghost, který je růžovej, není vyschlej, vypadá to, že ta sada je opravdu vyrobená nově, 2019, vyrobená opět nově, takže to je super. Takže to by byla celá takováhle deníčková sada. A teď se společně jdeme podívat na tyhle dvě věci, které jsem slíbila, mašličky nechávám nakonec. A jdeme se podívat na ty outfity. Máme tady tyhle typický Jojo Siwa outfity. Nejvíc typický bych řekla, že je ten, co vidíte tadyhle na kraji. Oh my goodness, ok. Takže vyberu tady jeden outfit, který tyhle vlogger doll vyzkouším. A řekněme, že ji vyzkouším asi, no tak ne, tak vyzkouším i tenhle ten. Líbí se mi tady jeden s modrou bundou a mašličkovou sukní. Máme to tady tak, že máme teda tři outfity plus máme tři mašle, ale jenom jedny boty. Takže věc, která se mi na tohle tom hodně líbí, je, že všechny ty tři outfity jsou jeden kus. Já myslím, že to bude jako bunda zvlášť, tričko zvlášť, šaty. Sukně zvlášť, ale ne, jsou to takhle šaty a líbí se mi to z toho důvodu, že vlastně jí nic nebude padat, když jí to dáte, tak všechno bude držet jako jeden kus. Tak jo, a ještě teď mi teda zbývá jí nandat boty a tadyhle jí vybrat nějakou mašli a mně se k tomu outfitu asi bude hodit ta tmavě modrá. A tyhle ty mašle se mi líbí mnohem víc než tamty, protože vypadají pevnější. Tak jo, takže o tomhle tom outfitu řeknu tuhle věc za prvý. Hrozně moc jí sluší. Nevím, jestli to vnímáte tak jako já, protože já jsem fakt přehnaný Jojo Siwa fanoušek, ale tohle ten outfit, tyhle z té barvince fakt strašně moc sluší. Chci říct o tom outfitu věc, jestli jste neviděli první můj takovej random haul z Amazonu, tak se podívejte tadyhle nahoře, najdete si ho tam.
kde jsem teda říkala, že mě vadí, že tyhle ty boty jsou obyčejní boty, které můžete dát kterýkoliv panence, protože tam nemají na sobě logo, nic. Tyhle ty boty, které přišly v tom setu, tady mají na té botě malé logo JoJo Siwa, takže přesně poznáte, že je to JoJo. Mašle má na sobě logo JoJo Siwa přímo vyryté, takže se nemusíte bát, že by vám to jako uteklo, nebo že by se to poškrábalo, nebo něco. Tak jo, takže to by byly outfity. A poslední věc, kterou si dneska otevřeme, jsou tyhle ty mašličky. Strašně jsem se na ně těšila, takže už se nemůžu dočkat, až si je otevřeme. Kdo mě už sledujete dlouho, tak rozhodně víte, že miluju malé mašličky, protože ty se dají nosit vlastně s čímkoliv, kdekoliv. Můžete je nosit v malém culíku, velkým culíku, když si děláte dva culíky. A já jsem teď něco viděla a jsem strašně nadšená už teď. Prostě jsem hrozně šťastná. Takže uděláme si malé odhalení. Takže mám tady takovéhle dvě mašličky, můžete vidět. Jedna má na sobě kamínky a druhá je celá barevná. Obě dvě se mi hrozně moc líbí. Pak tady máme teda tu, kterou jsme mohli vidět. A ta je plná cupcake. Takže to je cupcakeová mašle. Kdybyste nevěděli, tohle to je moje donutová mašle. No a ty poslední dvě budou alright, ok. Takže máme tady zelenou mašličku, zelenou já nikdy nenosím, ale to je přesně ono. Když ji nikdy nenosím, neznamená, že ji nikdy nebudu nosit, že jo? Takže třeba se mi někdy bude hodit. No a pak tady máme takovouhle krásnou lesklou tmavě růžovou. Teď si je můžete všechny prohlídnout, jak jsou krásný, která se vám líbí. Nejvíc si můžete říct, mně se teda asi nejvíc líbí ta bílá s těma kamínkama, ale to jenom, že tam jsou kamínky. Kdybych si přidělala kamínky na tu barevnou, tak se mi zase líbí nejvíc ta barevná, takže jak si řeknete, je to jenom podle člověka, jaký má vkus. No a jinak to by bylo všechno z dnešního haulu, takže doufám, že jste si ho užili. Uvidíme se zase u dalšího videa a ahoj!